Ahoj přátelé, zdravím vás. A já jsem chtěl už nějakou dobu mluvit o koronaviru, vlastně o COVID-19, o tom, co nás tady už nějakou dobu zužuje. Chtěl jsem k tomu podat nějaký informace, jak tohle celý sedí vlastně do toho globálního plánu, co tady řešíme už třeba poslední půl rok, respektive řešíme na stránce Luke Padre. A o čem tady už nějakou dobu píšu, chtěl jsem podat nějaké informace o tom, jak to celý vlastně zapadá do toho, proč to vzniklo, jak dlouho to ještě bude trvat, kdo co z toho vytěží. Ale jestli jsem se něco naučil vlastně ze studia sociologie a toho, jak probíhají tady ty procesy, tak je strašně důležitý, kdy se daná informace vypustí. A já jsem čekal nějakou chvíli, než tady s těma informacema přijdu, právě protože kdybych s tím přišel už třeba před půl rokem, kdy se to tady nějak rozjelo ve velkým, tak spousta z vás by si klepalo na hlavu a říkalo si, že je to prostě blbost. Zatímco teďko už si myslím, že většina lidí moc dobře ví, že je to celý jenom jeden velký podvod, že koronavirus tak jako takovej, tak je mediálně rozšiřovaný jenom za nějakým účelem. No a já se vám teďko pokusím ty účely popsat podle toho, jak to vlastně chápu já, podle toho, jak mi to celý zapadá do procesu té globalizace a do toho vlastně, co se tady z toho politického hlediska v tom světě děje. Je důležitý na začátek jenom říct pár faktů. Je třeba dobrý vědět, co je to vlastně ten proces toho řízení, o kterém tady píšu nějakou dobu, o kterém tady mluvím a do kterého i tady ten COVID-19 zapadá. Proces řízení není nic jiného než jenom informační proces. Pomocí informací tak se dneska ovládá de facto celý svět. Ovládají se tím davy občanů, a je to strašně jednoduchý point, protože když si uvědomíte, že veškerý malý média, který máme třeba i u nás v republice, máme všude ve světě, tak přebírají ty hlavní zprávy, hlavní informace od několika velkých mediálních společností. Řeknu třeba od 3, od 4, od 5. A většina tady těch společností tak mají dokonce i stejného majitele, takže de facto vám stačí pár lidí, ani nemusíte počítat na prstech prostě jedné ruky, kteří jsou tady potřeba k tomu, aby ty informace pustili do toho světa a aby je potom všichni ostatní okopírovali. Takže je to velmi jednoduchý, stačí mít jenom pár lidí pod palcem a ta informace prostě oblítne celý svět. A jak už jsem tady, myslím si, že v minulém a předminulém videu tvrdil, tak de facto ani není důležitý, co ta informace říká z toho našeho hlediska, z kterého na to my koukáme, ale důležitý, kdy ta informace byla vypuštěná, vlastně co tím, kdo sleduje a pro koho byla určená. Guten Morgen. Druhá věc je, abychom si uvědomili, a to si myslím, že spousta lidí ještě jako neví, nebo nemá to v té hlavě nějak zabudovaný, že tady existuje něco, jako je víc než je státní politika. Spousta lidí si myslí, že politici dneska ovládají třeba tu naši republiku, že oni si sami rozhodují, že stát je prostě to nejvíc, který tady je. Není to pravda. Je třeba si uvědomit, že nad státní politikou existuje třeba i nějaká nadnárodní politika, korporátní politika a nad tím lepším tak existuje i jakási globální politika. A to je strašně důležitý chápat. Pokud tohle chápat nebudeme, nikdy nemůžeme vidět ty obrazy toho, jak to celý potom do sebe jednoduše zapadá. De facto je to úplně to samé. Pokud byste si mysleli, že pracujete pro nějakou nadnárodní společnost a mysleli byste si, že tu společnost ovládá váš ředitel. Není tomu tak. Ten ředitel jenom přizpůsobuje koncepci toho svého vedení, který sídlí někde jinde, pro tu vaši danou lokalitu, pro tu vaši firmu. Jinak de facto ji neovládá, on jenom plní rozkazy, které dostávají ze zhora. Stejně jako Česká republika, tak z velké části plní rozkazy, zákony od Evropské unie. My jsme v roce 2004 vstoupili do Evropské unie a tím jsme se zavázali, že po nějakou dobu, respektive do nějaké doby, budeme mít, vlastně budou nám určovat ne všechny, ale většinu vlastně zákonů budou nám určovat, kolik máme odvádět, kolik má mít náš zbrojní průmysl, bla. Takže dostáváme vlastně rozkazy od nich, od Evropské unie. Evropská unie tak taky není nic, co by samostatně za sebe přemýšlelo,
dostávají rozkazy od někud jinud. Dostávají v tomhle případě rozkazy od vlastně UX státních elit, respektive dostávali v minulosti po posledních 20 let. Proto to tady taky tak vypadalo, tak jak to vypadá. Je to strašně důležité si uvědomit, abychom to chápali celý. Celý tady ten point. Zpátky teda k tomu koronaviru. Když si uvědomíme, že celá situace ve světě je teda řízená z nějakého důvodu. Celý svět. Je třeba chápat, že se tady nacházejí, budem teďko říkat lidé, kteří si přejí vytvořit z celého světa, ze všech států, jeden velký politický supersystém. A podle toho se ho taky snaží ovládat. Už nějakou dobu tady tvrdím to, že se přesouvá koncentrace řízení z Ameriky, kde byla vlastně posledních 40-50 let, přesouvá se směrem do Číny. Těch symbolů k tomu je tady úplně neskutečně. Oni se vám de facto i vysmívají. Ty média se vám vysmívají, protože vám podávají ty informace a jsou si jistí, že 99,9% občanů je nevidí. Zatímco jenom ten zbytek, ta jedna desetina toho procenta, tak jsou lidi, kteří jsou ve vysokých funkcích v té vládě, který ty symboly mají vidět, mají pochopit ty informace a podle toho mají přizpůsobit ten koncept toho, jak se daný stát bude odvíjet, co se v něm bude dít. No a do toho spadá vlastně i náš koronavirus. Za prvý, prosím vás, koronavirus je skutečná nemoc. Jo, lidi na ní umírají, nebo tady tvrdí, že není. Je to skutečná nemoc, abyste mě potom někdo tady nehejtil, že tomu tak není, že na to umřeli lidi. Je to skutečná nemoc, umírá se na ní, ta nemoc je však uměle vytvořená. Kdo chcete, můžete, pokud ještě najdete na internetu, najděte si rozhovory s paní doktorkou Soňou Pekovou, což je přední česká viroložka, odbornice vlastně na virologii a genetiku, přednáší na Harvardu. A vzhledem k tomu, že nespadá do státního sektoru, spadá pod soukromou firmu, tak nemusela mít tu hubu otevřenou, nemusela mít tu hubu zavřenou, mohla o tom mluvit. No a to samozřejmě se lidem nelíbilo, takže její články potom se začaly stahovat z internetu, aby se to vlastně nedosvědělo hodně lidí. Proč o ní mluvím? No protože ona přišla s tím, že COVID-19 jako takovej, tak nemohl vzniknout vlastně v přírodě, volně. Musel být uměle vytvořený. Jediný logický point, viry nemutujou sami od sebe. Oni by byli sami proti sobě. Jo, takže vir v přírodě zmutovat nemůže. Právě proto, když nám tvrdí, že je to vir z netopejra nebo něco takového, tak je to jenom čistě uměle vytvořená věc. Zase za nějakým účelem, k tomu účelu se tady dostaneme. Pojďme teda na to. Já jsem říkal, že ve světě se děje to, že se přesouvá tak mimo jiné, že se přesouvá ta koncentrace toho řízení z USA na Asii, vlastně na Čínu respektive. To byl ten důvod, proč tenhle vir musel se objevit v Číně a ne někde jinde. Rozebereme si potom i postupně ostatní země, proč se vlastně objevil i tam, ačkoliv v některých zemích nemusel. Ale je důležitý si říct, že se objevil v Číně už vlastně skoro před rokem. Dneska je, by the way, dneska je 10. srpna, 9 nebo 10, nejsem si jistý, myslím si, že 10. Takže už je to, kolik, 10 měsíců, co se to vlastně v Číně objevilo, až po nějakou dobu to přišlo k nám, ale k tomu později. Proč se to objevilo v Číně? Jak už jsem říkal, Čína se stává novým hegemonem. K tomu, abyste vytvořili někoho, kdo se umístí na prvním místě tady té světové tabulky v tom vedení toho světa, toho jednoho velkého supersystému, tak potřebujete odepsat toho starého, což vlastně byla Amerika. No, další věc je, která do toho taky velmi úzce zapadá, je to, že ekonomika celého světa tak je přefoukaná. Jo, byla by otázka jenom několika, třeba 2-3 let, kdyby přišla další ekonomická krize, kdyby to spadlo celý, stejně jako se stalo 2008, stejně jako se stalo mnohokrát už předtím, z nějakého důvodu. Prostě tu ekonomiku nafoukáváme, aby se vydělávalo, aby se produkovalo i to, co vlastně nepotřebujeme. Je to naprosto zbytečná věc, ale děláme to samozřejmě pro za účelem zisku. Takže to do toho taky velmi zapadá. Řeknu proč.
ten vir přišel z Číny. Abyste teda vytvořili nový hegemon, potřebujete odepsat ten starý. Potřebujete hlavně udělat strašně moc změn k tomu. A co to má společného s tou Čínou? V Číně momentálně tak se nachází strašně moc fabrik, jak od Ameriky, tak od vlastně Evropy. Jo, veškerý produkty, který třeba někdo má, tak se snaží vyrábět v Číně, protože je to levnější. A tímhle způsobem je Čína nesoběstačná tady v té ekonomické fázi. Ona vyrábí pro někoho jiného, ale nikoliv ne tolik pro sebe. Aby se Čína mohla stát novým hegemonem, je potřeba, aby byla naprosto soběstačná. Aby nebyla závislá na někým jiným. Což byl teda první fakt toho, proč to muselo přijít v Číně. Je to proto, že vlastně stalo se to, že přišel ten vír z Číny, jako všichni nadávali na Čínu, že jste to jako rozšířili, že jste proti tomu nebojovali, nebo přišli nějaké opatření, ale až pozdě. Říkají vlastně, je to vaše chyba Číno, fuj. No a co udělají teď ty velké korporátní pobočky, které mají tu výrobu v té Číně? No úplně jednoduše, řeknu, my s vámi už spolupracovat nechcem, když se teda chováte takhle a stáhnou tu svoji výrobu zpátky do těch zemí. Což jedině dobře pro Čínu. Oni sice tratí trošku na té ekonomice, čímž zase oddálí potom tu svoji bublinu, která se nafukuje a oddálili tu krizi. Další věc je teda z toho celosvětového pohledu, že jak už jsem říkal, ta ekonomika je strašně nafouklá a díky tomu, že tady do toho umělého viru státy všeho světa pumpují strašně moc peněz, aby se ten vir vyléčil, tak tím zase oddalují tu krizi, takže to bylo vlastně i svým způsobem dobrý. Jo, oddálili jste takzvaný blackout, respektive ten ekonomický pád toho světa. Nebo to pozastavení té ekonomiky. Mohlo se to udělat jinýma způsobama, jasně, že mohlo. Mohla třeba přijít válka, že pomocí války tak taky utratíte spoustu peněz a oddálíte tu krizi. Mohli udělat, nevím, útok mimozemšťanů, cokoliv, jo. Mohli říct, že přiletí velký asteroid na Zemi, že nás tady všechny zabije. Těch způsobů bylo spoustu, ale vytvořit takovýhle vir, pod kterým, který vlastně zaútočí v filozofkách na celý svět, tak je velmi dobrý nápad. Bylo to velmi chytře udělané, všechno to bylo naplánované. Všechno to je stále ještě naplánované. Co se, představte si, máte svůj stát, dejme tomu třeba teďko tu Čínu nebo i Rusko a Českou republiku. Co se stane, když přijde takovejhle vir? Vy jakožto prezident, nebo ty vyšší státníci, tak máte neskutečně moc možností, jak naložit potom. Můžete dělat spoustu věcí. Například, můžete právě odstřihnout ty zahraniční firmy od toho, aby vyráběly u vás. Můžete převzít vlastně třeba správu určitých firm pod svoje bedra, protože řeknete, hele, je virus, my si nemůžeme dovolit, aby to zahraniční investor jako zavřel tu fabriku, my ji potřebujeme, takže ji prostě přetáhnete k sobě pod správu státu. Což je naprosto geniální věc, co se třeba stalo v té Číně. Stalo se to třeba i v Rusku, a tam to šlo zase od toho, že ačkoliv Rusko se nemuselo zúčastnit této krize, to si taky všimněte, že u nás už jsme dávno měli zavřené hranice a Rusové pořád říkali, ne, máme nulový počet nakažených. Nás se to vlastně netýká. A potom najednou z ničeho nic během týdne nebo 10 dnů, tak jim to skočilo. V Moskvě bylo 30-40 tisíc lidí nakažených. Šlo to strašně rychle. No proč asi? Protože Putin si uvědomil, že ačkoliv nemusel hrát tady tu hru, s tou čím se ho to nemuselo týkat, tak se rozhodl jí hrát, protože ten koronavirus mu dal zase určitý možnosti, jak potom s tou svojí vládou nakládat. Už jenom tím, že taky zakázal oligarchům vlastně vyvádět peníze ze země. Jo, což byl taky velmi moudrý tah pro něj, protože najednou všechny ty výdělky tak se točily jenom v Rusku. Jo, neodcházely pryč z té země, což je velký problém v Rusku, že více jak 50% těch věcí tak odchází potom pryč ze země, což samozřejmě ekonomicky tu zemi nepodporuje. A udělal to, že mohl odstavit opozici a díky tomu tak vlastně protlačil ve vládě zákon, který mu umožňuje, aby ho Rusové zvolili na dalších 16 let vlastně prezidentem, takže upravil si takhle ten svůj mandát, jo? Jestli ho oni zvolí, a já si myslím, že oni ho zvolí znova, takže Putin bude vládnout ještě dalších 16 let. Jo, takže tohle všechno jsou důvody, jak
se dá s nějakým umělým virem nakládat ve prospěch sebe, v případě Ruska třeba ve prospěch i celého státu. Mohli jsme to vidět vlastně i u nás, že jo? Jak to využil Babiš se Zemanem, kdy naprosto odstřihli tu opozici proti ve svůj prospěch vlastně. Vemte si, že před koronavirem tak tady bylo spoustu demonstrací, že jo? Tady bylo 100 000 lidí na Letní, všichni demonstrovali, žádali změnu té vlády, toho vedení. No pak přišel koronavirus a co může opozice dělat? Už nemůžou dělat žádný protesty, nemůžou se shromažďovat. Jediný, co můžou, tak si můžou stěžovat na sociálních sítích, že jo? Takže taky využili jsme toho, respektive naše vedení toho využilo tímhle způsobem ve svůj prospěch. Co s tím má společného Evropa, ale i s tím koronavirem? Jak už jsem to psal někdy v dubnu nebo v květnu, v Evropě se děje to, že Evropa je svým způsobem pomalu rozdělována. Je rozdělována na západní část, která je pomalu teda odepisována buď jak liberalismem, neomarxismem a dalšíma nástrojema, jako je